SideQuest díl 69. Dneska si dáme s Tomášem do nosu. Máme tady perník. Jsem se pardubický perník, Tomáši. Jo, takhle, s krásnou igelitkou přímo z obchodu, vole. Pozor, ať se to nerozbije. A dneska tady máme pardubický perník, Tomáši. Některý pár jich z Pardubic není, protože ono zase tolik druhů tady nevyrábí, ale máme P, což je pardubický medový perník, značka, kdyby někdo nevěděl. Já nevím, jestli jsem tenhle perník někde měl. A měl jsi takový ten skrám, nebo jsi neměl vůbec tenhle styl? Jako možná na základce jsem měl tenhle ten styl perníku. OG je z Pardubic, a nebo? Tenhle ten OG prostě je PAME P, pardubický medový perník, a to je OG prostě, ten je dobrý. Okay. Ten je náš pardubický, takže když sem přijedeš, tak si ho tady koupíš jako v nějakém specializovaném obchodě, ale když půjdeš třeba do Teska, tak se tam taky nebudou. Děláme v podstatě službu pro Pardubice, protože máme fakt na hovno turistický ruch a... Přijďte pro perník, vole! A když přijedete, tak si tady můžete dát i samozřejmě dobré pivečko. Je. A já si myslím, že kdo pivečko pije, ten si vesele žije a můžeš si koupit i takovýhle krásný perník z Pardubic. Dobře, jdeme na perníky. Jako první tady máme perník švestka. Jo, já nemám rád povidla, takže nevím, jestli mi bude chutnat švestkový perník, uvidíme. Ne, já bych to rozdělal. Jo. A ono to není ani moc ostrý, takže ono by to podle mě ani nešlo upyžlet. Cross section. Je to perník s povidlama, Tomáši. Mně stává se tady z toho trochu jídelní kanál už. Já s tím nemám problém. Za chvíli tady začnu dělat mukbang prostě. Já povidla s ním, když mi někdo dá buchtu a je s povidlama, tak to jako s ním, ale velmi nerad. Takže i když mám rád ten perník a tu spanži houbovou texturu prostě, jak je to nadýchaný, a tu čokoládu, tak prostě není to jako moje vibrace, no. Omlouvám se, ale jako dá se to, dá se to. Za mě docela dobrý. Není to nějaký rumový aroma třeba jenom? Něco jako jo. Tak možný. Jako není to špatný. Já pořád nejsem vhodná osoba na hodnocení perníku. Proč? Ne, neměl jsem podle tolik perníku. Tak ty ti všechny ochutnáš a zhodnotíš je. Mit. No, za mě tohle je třeba jako C-čko prostě, protože nemám rád povědla. My neděláme týhle stále dneska. No jasně, ale tak když už se budeme bavit o tom, jestli to je dobrý nebo ne. Takže tak... od A do Z je to C. Jo, tak to ne. Jako další tady máme pardubický perník s mruňkovou náplní. A má to bílou čokoládu. To už vypadá dobře. Bo. To mi přijde, že bude flop, ale uvidíme. Myslíš jo, že menukový bude flop, to já si právě myslím, že bude dobrý. Můžu se zeptat, kam jsme se dostali s tímhle svým YouTubeem kanálem? Nevím, mě přišlo vtipný, že když jsme z Pardubic, že bychom měli udělat tier list, nebo prostě aspoň ochutnat všechny pardubický perníky. To je pravda, no. To je pravda. Měli jsme to v bucket listu. Ten voní líp. Kamaráde, jak to nebude flop ani za okay, takový bez chuti. Takový slabý. Podle mě je tam škoda té bílé čokolády. Kdyby to bylo s černou čokoládou. Myslíš, že by to mělo intenzivnější chuť? Jo. Podle mě ta meruňka by víc prostě s tou tmavou čokoládou vynikla. Mně ta meruňka přijde strašně slabá. Že ji moc necítíš. Kdyby jsi to koupil, koupil si to jakože ňam, kámo, meruňky, moje oblíbené ovoce, tak bych podle mě zklamaný, protože to v tom není moc sejde. Když si to dáš jen tak na chuť, ke kafi, nebo k čaji, že chceš něco sladkého. No, jako v pohodě, za mě dobrý. Myslím si, že to je horší než švestka. Dal bych se radši švestkový perník. Jsem zaujatý povidlama, myslíš? Myslím si, že jsem zaujatý povidlama. Tady to je takový jako, ne, bílá čokoláda trash. Hodně věcí má texturu čokolády a není to čokoláda. No dobrý, tak jako... Třeba kočičí jazyčky. Svýmu čokomlíku, mandlovýmu, taky říkáš mlíko, i když ale to, je dobrý, to není mlíko, to je, a má to jenom texturu mlíka. Ale to je rozdíl. To je to samý. Ne, to je velký rozdíl. Je to taky mlíko, ale vlastně to není mlíko. Dobře, takže takový ty čokoládový Mikuláš, nebo ta nejlevnější čokoláda z těch adventních kalendářů je taky čokoláda, ale je to hnusný. Je to čokoláda. No, ne je moc. To hnusná čokoláda. No, dobře, jdeme na další perník. Jako další pardubický perník, tady je perník, který není pardubický. Medový perník malinový, tomu dávám velkou šanci. No on pardubický neměl příchuť malina, nebo třeba lesní směs, tak jsme vzali jako jiný, to bohužel to se omlouváme. Tip pro pardubický perník, začnete dělat všechny příchuti. Doufám, že se na to dívá někdo z výrobny pardubického perníku. A dojde mu, že mají dělat třeba malinovej. Jako malinovej perník zní jako zatím nejvíc lákavě. No, zní to jako nejvíc měli. Základní příchuť. Právě, že jo. Nevím, proč to nedělej. Tyjo, ale hele, ale to těsto vypadá třeba jinak než u toho pardubického. Strašně suchý. Tak teď už chápu, proč lidi říkají, že když přijedou do Pardubic a koupíš si ten náš perník, že se to vůbec nedá srovnávat s tím, co koupíš normálně v obchodě. To je strašný. Jo, tak to je jak kousat podrážku, vole.
To je reálně nejsuší perník, co jsem kdy jedl, podle mě. Chtěl bych vypít kohoutek, kdybych mohl právě teď. Jakože, ne, fakt není dobrý perník. Je to strašně suchý. Je to hrozně suchý. Jako. Přesušený prostě. A je to, jak je to suchý, je to hrozně tuhý, to se nedá ani ukousnout. Jako tam malinová příchuť mi chutná. To jo. Ta je dobrá. Ten filling je dobrý. Ale buď by tam toho fillingu muselo být třeba třikrát tolik, aby to vykompenzovalo tu super suchou chuť. A nebo by ten perník musel být víc nadýchaný. Tohle je flop, tohle to není dobrý perník. Ale stejně i když do toho kousneš, tak je to hrozně tuhý. No ten pardubický perník je nadýchaný. Když jako... do toho kousneš, tak si to jako rozpustí prostě. Jemňoučkej prostě. Ne. Jako další, tady máme pardubický perník borůvka. Tak to bude dobrý, ale kámo. Borůvkovej zní dobře. Borůvka by mohla být jako legit prostě jako. Vyndáme tady. Je. Já jsem si říkal, proč máš tak upatlaný ten talířek, já ne, teď už to chápu. Protože krájem, vole. A ten vypadá, že jako mu dopřáli ten filling. Tam je podle mě třetina, jako třetina výšky toho perníku. Hodně to voní po těch borůvkách. A úplně něco jiného. To těsto je, to je 100%, 150% rozdíl. Tohle je zatím nejlepší z těch, co jsme měli. Příjemná borůvková chuť. Já nevím, kolik v tom je borůvek, ale minimálně to nepůsobí, jako, že by to byla nějaká chemická příchuť. Někde? Borůvková náplň 30%. No náplň je 30%, ale bude nastavená jabkama, ne? Borůvkový protlak 5. 5%, no. A to je Caprisone, tam máš taky jako pomerančovou příchuť a pomeranče je tam 0,3%, jakoby ono. A jakoby nechutná to jako chemická borůvka. Tam se mi vůbec nevadí. No zatím nejlepší z těch, co jsme měli asi. Už se těším, až se mě zase někdo zeptá, co dělám za práce. A já mu budu ukazovat tohle video. Jako další, tady máme pardubický perník rybízový. Tak kámo, ale rybíz by mohl být taky dobrý. Jsou tady fotografie tří druhů rybízu. Nezralý, zralý, přezrálý. To je spíš angraž, ne? Ne. Já vůbec nevím. Ale rybíz samotný, jakože bych si dal kuličky, jsem strašně dlouho neměl. Já taky ne. Ale to dobrý, jakože, jak svině. Já začnu pestovat rybíz asi. Začni. To bych mohl, ale. To začni pestovat rybíz. Ale potřebuji tu labuť. Kdyby někdo z vás měl kolotoče a zvládnul by mi sehnat jednu labuť jenom prostě, napište mi na e-mail, Instagram nebo něco, já si jako koupím, ale... Kdyby z vás měl někdo kolotoče? No ale tak třeba někdo vlastní kolotoče a kouká se na to. Já bych chtěl prostě použít tou labuť od kolotoče. Já tady mám stejný problém jako u té merunky, podle mě. Že ten náplně strašně málo cítit, no, nemá to vůbec výraznou chuť. Jako nebo to, že když se představím rybíz, tak se mi představí ta... Fakt kyselá až trpká chuť. Jo, jak ti to zkroutí hubu, když do toho kousne. Kterou tady nemáš. Tady máš jakoby rybízovou příchuť, ale s hodně cukrem. Že je to jako jemňoučký. Ale když by tě šlo jenom o tom si dát prostě jakoby perník s nějakým fillingem, s nějakou marmeládou, která bude jako neutrální, ale jenom ti pomůže, aby to nebylo tak suchý, tak to je v pohodě. Ale jako borůvka za mě je lepší, protože tam se víc cítil tu příchuť. Tady to, když by si mi dal jako blind test, nepoznal bych, vůbec co to bys netušil, co říct, no. Vůbec. Rozhodně bys měl začít pěstovat rybíz, podle mě. A budeme dělat vlastní pardubický perník s rybízem a bude to víc rybízový než tohle. Takže mozzarella, čokomlíko, perník. A mozzarella udělat je jednoduchá. To uděláš doma. Stačí koupit to mlíko. Jo, no, tak jo. Dubín, další. S náplní džem lesní směs. Jo. To je další příchuť, co neměli jako pamep, tak jsme holt museli koupit nějaký hnusný pražský. A tak on nemusí být jako nutně špatný, že jo? To je starý, stejná značka, ne ale? A třeba bude jiný. Jo, kámo, pozor! Tohle má být asi včelí úl, předpokládám. Okay. A my jsme posílali našemu tajvanskému kamarádovi, Eugeneovi, sladkosti na Vánoce. A on mi pak posílal, jako jeden z perníků, který jsem nám poslal, byl i tenhle ten. A pak mi přišla na Instagram zpráva, video. Yes, yes, this poo cake. Poo cake was delicious, prostě. A on si myslel, že to, co je na tom obale, není včelí úl, ale že to je exkrement. Takže možná další tip pro výrobce perníku. Zamyslel bych se nad obalem. Ne, prosím. Pro turisty může být matoucí. To je strašně suchý. Kámo, představa, že bychom ochutnávali třeba 10 druhů perníku od téhle firmy. Tak mě po videu bude mě tak bolet včely z toho, jak do toho musím kousat. Normálně, kdybych šel na steak, tak to nebude takový problém. To nemá vůbec žádnou chuť té marmelády. Tohle vypadá jako hate video na každý perník, co není z Pardubic. Ono to tak vypadá, ale lidi, když sem přijedete a ten perník si koupíte a dáš si side by side prostě, jako ochutnáš to, zjistíš, jaký rozdíl v tom opravdu je, jako jak velký.
Tohle se mi vůbec nechutná. Hmm. To prostě chutná jenom jako perník s příchutí božkov rumu. Nebo tuzemáku, prostě chápeš, tady to jako cheap rumový aroma. Likérka drak tuzemák. Jako je to strašně suchý a cítím tam jenom tohle. Nechutnáme to, ne. Fuj, pryč, odejdi. Hnus. No, kámo, ale moje oblíbená věc, jahodový dortík. Jahodový dortík s náplní perník. Kdo je výrobce? No. Taky pamět. Ten je náš. OK. Když jdeš běžně do supermarketu, tak tam je takový s tím bílým obalem. Okay. To je trošku jiný, ale tenhle je vyrobený teda v Pardubicích. A jak vidno, nemá viditelný ten filling uprostřed, je to celý přelitý čokoládou. Jako nevypadá úplně lákavě, jako vzhledově, teda musím ale říct. Ale je to fakt dobrý. Fakt? A musíš to rozřezat takhle, protože ono v půlce jde ta náplň. Jako jo, takhle. Jako takhle v půlce. Aha. Ten, co máš běžně v supermarketu, má takovou víc růžovou nebo červenou. A jestli ti nikdy nestane, že to bude suchý. No, to je strašně sladký. Je to hrozně sladký. Je to rozhodně fakt hodně sladký, ale je to dobrý. Když bych si tohle koupil celý, tak si ukrojím takovýhle dílek a to bylo všechno. Stačilo by ti to. Úplně. Já to většinou sežeru jako no. Fakt? Jo. Jako dá se to no. Ty jsi prasák, Tomáš, je trošku, totiž. Trošku jsem. Tomáš je trochu prasák. Hele, ne king shame, jo. Nevím, za mě tohle není úplně dobrý, já bych si to nekoupil. Fakt jo. Ten supermarketovej je míň sladký. Okay. Že možná by ti to chutnalo víc. Tohle je strašně sladký. Jakože ten perník, ale ten filling je fakt prostě jako to je sladší než většina třeba indiánů, jako ten filling uvnitř. Pro mě tohle úplně není, pokud máte chutě jako Tomáš, takže pokud vám třeba chutnají cereály, je vzpomenem. Já to nejím, kolikrát už to budu vysvětlovat, že jsi mě donutil to udělat na stories. Jo, jasně. Jasně. Budeme hrát tuhle hru. Trash? Trash. Až tak? Jako, je to o něco lepší než tam ty trash perníky, ale pořád to není dobrý. Můžu se si normálně dát ten perník, prosím. Pardubický perník s jahodovou náplní. To zní jako velmi basic náplň. To zní jako velká klasika, podle mě. Hmm. Taková jako základní přístup. Základní, taková základní marmeláda taky prostě si dáš jahodovou, takže uvidíme. Prosím, zakroj. To je hodně intenzivní jahoda. To je dobrý. Tohle se mi nevadí vůbec. Je to umělá jahoda a připomíná mi to příchutí tím dochucovadlem, nebo co tam je. Mi to hrozně připomíná nějakou sladkost jahodovou, ale nemůžu si vzpomenout co. Ale jo, chápu tě. Upřímně z těch, co jsme zatím měli, ta borůvka byla nejlepší. Mm-hmm. Byla taková jako nejvíc real. Tohle je dobrý, ale tak to je hodně sladký. Jako dost mm-hmm. sladký. Ale přijde mi tahle nejvýraznější chuť, ale je to nejvýraznější, jo. Mm. Ale dal bych jí třeba těsně pod borůvku, jakože OK. Že jako borůvka je za mě prostě top strop. Tady to je hned jako pod tím. Mm-hmm. Jdeme na další. Poslední možnost, jak nás tady ten suchý perník může překvapit. S náplní džem zahradní směs. By to mohlo být teoreticky v pohodě, protože tam jsou jahody a můžou tam namixovat spoustu jako jiných věcí. Kamu, teď se na to podívej, kdy to nešlo ani ukrojit. No nešlo, no. Vyprahlá cesta. Moje pocity. Vyprahlá cesta. Poušť. Písečná pláž. Bez vody. Jako upřímně mě ty perníky od nich chutnají všechny stejně. Víte, já tam vůbec nevidím žádný rozdíl. Cítíš jenom suchý těsto bez chuti. Cítím o něco méně rumovýho aroma. Ale pořád to tam cítím, že bys tenhle perník nedokupoval. Protože pardubický neprodávají prostě třeba v Kauflandu, chápeš? Si koupíš. Kaufland by měl začít brát pardubický perník. Já s tím souhlasím, naprosto s tím souhlasím. Tohle je odpad. No a pak tady máme ještě jeden pardubický perník. Na příchuť sherry. Višňový protlak 13%. To je dost. Tam je tolik ovocné složky, že to teče i ven, vole. Tak to je jakože hustý, ten je fakt poctivě naplněný. To je džem i zvenku normálně. Tak to asi nejměrší perník, co jsme měli dneska. A třeba samotný višně moc jako nejsou moje vibrace. A ty náplně je tady úplně nesmyslně jako. Tomu perníku to dává hrozně příjemnou chuť. Chodil jsem jako malej dřív taky na zámek na ty dny perníku. Na zámku se dělali pro děti každý rok dny perníku. Okej. Okay. A kromě toho, že tam každý rok byla soutěž v pojídání perníku, do který jsem se několikrát zapojil, nikdy jsem teda nevyhrál. Tam byla vždycky každý rok byla dřevěná chaloupka. To bylo normálně jako z nějakého papundeklu nebo prostě z nějaký překližky nebo z něčeho to bylo udělané. A na tom byly úplně natěsno na sebe nalepený tyhle ty perníky, tyhle balení perníků. Okay. Ty děti stály tu frontu prostě u toho vchodu a pak je všechny pustili dovnitř a to bylo jak na Black Friday, všechny ty děti se rozběhly a trhali ty balení perníků ty. A co jsi natrhal, to jsi mohl odníst. No, takže každý nám běh prostě na tu chaloupku a otrhali třeba během 30 vteřin, takže prostě naházat prostě to do baťohu. Jiný děti. Jo, přesně, takže tam děti si skákali po hlavě, prostě mlátili se kvůli tomu, kdo bude mít víc perníků a tak, to bylo skvělý. To nic, každopádně, pokud někdy pojedete do Pardubic, tak byste měli ochutnat pardubický perník. My za dnešní test vám doporučíme borůvku, to byla dobrá.
Vyšeň, to byla taky super, a jahodo. Za mě nejlepší rozhodně borůvka z toho, co jsme měli. A dvojka tohle. A dvojka asi tohle, jako to si prostě asi ten originální pardubický perník, protože ten druhý, co jsme měli, nestojí fakt za nic. A rady máme pro tebe dárek. Tady pro tebe máme... Kdo pivečko pije, vesele si žije. A ty pivečko rád, rady, tak to je pro tebe. Můžeš nám ukázat, jak jsi šťastný do kamery? No nic, mějte se krásně a vidíme se v Pardubicích. Zdar. Čus.